Zdravím všechny podnikavce, kteří nám dokáží pomoct s propagací našich netradičních sportů a kteří hledají zajímavý zdroj příjmů s minimální investicí. Ukážu vám produkty, za které vám jejich cílovka utrhá ruce. Pardon, teď ne. Pojďme se na to podívat. Jak bychom se mohli jmenovat Hopsej.cz, kdybychom neměli v nabídce trampolíny? U nás ale nenajdete v nabídce trampolíny, které by konkurovaly Decathlonu nebo Marimexu. My prodáváme trampolíny Berg, které skáčou mnohem výš a vydrží mnohem déle. Je to fakt poctivá konstrukce. Některým zákazníkům vydrží v perfektním stavu i 15 let. Pro zákazníky je nevýhodou vyšší cena, ale pro vás to naopak znamená vyšší provizi. Takže mrkněte se na YouTubeové video srovnání trampolín od kanálu Hopsej.cz a pošlete to dál.